Tak schválně. Také se vám děje něco podobného? Stydíte se zapnout kameru při online poradě, protože jste v pyžamu? Šéf vám poslal pozvánku na online meeting v poledne, ale vaše děti chtějí zrovna obědvat? Vaše rodina má dojem, že nic neděláte, jen si vesele povídáte s kolegy u počítače. Kolegové vás bombardují úkoly a najednou máte více práce než obvykle? Váš partner nebo partnerka jsou uražení, že si zrovna teď nemůžete na ně udělat chvilku. Kočka se vám prošla po počítači a smazala vám soubor, na kterém jste pracovali. Vaše děti mají pocit, že jste si vzali volno v práci a máte čas jen na ně. Hádáte se o připojení k internetu a nefunguje vám Wi-Fi, protože je vás doma na home office několik? Máte výčitky, když si dáte pauzu a jdete hodit prádlo do pračky? Zdá se vám, že pracujete celý den a vlastně nic pořádně není dokončeno? To je pouze výběr z mnoha situací, které teď zažíváme. Na následujícím slajdu uvádíme některé z nich i s tipy, jak je řešit. Je pro vás typické, že máte problémy se soustředěním? Nedokážete se věnovat jen jedné činnosti? Prokrastinujete, to znamená odkládáte věci? Představte si hromadu nesetříděných a nevyplněných papírů, přeplněnou e-mailovou schránku a spoustu nedořešených akcí v diáři. A do toho vás někdo začne ještě zatěžovat dalšími úkoly. Jednoduchá Pomodoro technika je jednou z technik time managementu, je založená na psychologii a fungování mozku. Podstata této techniky je velmi jednoduchá. Když před sebou máme nějaký těžký úkol nebo více úkolů, rozdělíme si práci do menších časových úseků. Tyto časové úseky se nazývají pomodora podle italského slova pomodoro, což znamená rajče, a to kvůli kuchyňskému časovači ve tvaru rajčete. Využívá princip rozkladu práce na menší stravitelné kusy. Na práci nebo učení se nedokážeme soustředit po dobu delší než 45 minut. Potom mozek jednoduše pracuje na půl plynu, což není moc efektivní. V zásadě se jedná o minimalistický systém, který je založený na single taskingu. To znamená, že vás nutí soustředit se pouze na jednu důležitou věc a ne pracovat na mnoha úkolech najednou. Princip metody spočívá tedy v myšlence, že časté přestávky zlepšují duševní čilost. Tento styl práce pomáhá trénovat náš mozek, aby se více soustředil po kratší časový úsek a pomáhá nám splnit cíle a deadliny. Pokud budeme tuto metodu využívat, může dojít ke zlepšení naše koncentrace a její délky. Pravidla techniky Pomodoro naleznete na snímku. Před chvílí se s námi Zlatka podělila o velmi užitečnou techniku Pomodoro, která opravdu funguje, ale má to jednu podmínku, že ten cyklus 25 minut vás opravdu nikdo nebude rušit. Ani děti, ani partneři, ani nikdo jiný. Co s tím? No víš co, každý z nás už v minulosti zažil, že pod vlivem emocí mají lidé sníženou schopnost myslet racionálně. Přesto stále děláme stejnou chybu. Tu racionalitu od sebe navzájem očekáváme. A zpracovat změnu, že najednou pracujeme v režimu, kdy jsme doma, tak to může být pro nás velmi těžké, ale hlavně i pro rodinu. To může být docela zátěžové. To ano, jsou to situace, které někdy hrozí i hádkou a konfliktem. Samozřejmě vzniká i spousta humorných situací a to si můžeme říct potom na konci. Ale možná máš nějakou radu, co i pro tyto momenty bychom mohli v režimu home office použít, nebo čím bychom si mohli pomoct? Tak tady je dobrá rada nad zlato. Ale dá se nad tím vyzrát možná docela jednoduše. Nastavit si s lidmi v rodině, anebo i v pracovním týmu pravidla dřív, než emoce začnou naši komunikaci ovlivňovat.
No, tak to ti děkuju za tuto radu a vybavují se mi teď situace, kdy i přesto, že jsme měli pravidla, tak to ne vždycky úplně fungovalo a možná to bylo i na mé straně, protože jsem nebyla s těmi pravidly úplně stotožněna. Víš co, aby to mohlo fungovat, tak je potřeba, aby všichni ta pravidla mohli akceptovat, aby je mohli přijmout. Bez této podmínky to bude fungovat jenom těžko. Když to řekneme jednoduše a selsky, tak pokud je najednou hodně změn, můžeme to vybalancovat nastavením třeba příjemného řádu, pravidel, režimu, který nám pomůže vytvořit ze změny nějaký nově získaný komfort. A to je velmi důležité právě teď, třeba pro období zvládání změn, které nazýváme období Industry 4.0. A je tady žádoucí dovednost a ten trénink, který teď vlastně nemáme v home office, tak nám v tom může docela pomoct. Já tomu věřím a myslím si, že když zaměříme pozornost i na to humorné, co se vlastně děje, tak můžeme sbírat spoustu historek, jako jsou třeba ty naše, kdy kočky se prochází před monitorem, když máme pracovní meeting a za zády kolegů skáčou jejich 3leté děti salta na sedačku a podobně. Takže vlastně můžeme si to užívat, tak jak jsme řekli na začátku, je to jenom o tom, jaký filtr si nasadíme pro sledování této situace, ve které jsme. To máš pravdu. Vlastně ta pravidla a nastavení těch pravidel si můžeme ukázat potom na dalším slajdu. Slyšeli jste tipy, jak si nastavit pravidla s rodinou a jak se vyhnout emočním situacím. Je ale také důležité vytvořit si racionální plán. Racionální plán je protipól k mnoha změnám, které režim home office přináší. Jednoduše řečeno, čím více neplánovaných překvapení nám může den v home office přinést, tím lépe je mít i některé části dne v přesném režimu. Proto je nutné si nastavit i režim vstávání, program dne, rozložit si práci do konkrétních časových úseků a hlavně, když si to tak nastavím, tak také udržovat sebedisciplínu. A pozor, nezapomínejme také na naše dětské já a na naši kreativitu, protože 4.0 Industry je období, kdy tyto vlastnosti budou velmi ceněné. Takže můžete začít trénovat už teď a zkuste si postavit třeba někde v rohu obýváku malý stan. Dejte si sluchátka, zavřete se na zips, vaše dětské já bude potěšeno a vy se můžete ocenit za trénink flexibility. Držíme vám palce.